Tak jedná se o tento časový spínáč, přesněji 24-hodinová spínací zásuvka. Výrobce EMOS, zakoupeno v Hornbachu za 99 Kč na doporučení, že tento jednoduchý časový spínač je spolehlivý a jednoduchý na zapojení. Model TS-MD3. My ho použijeme na topné těleso do koupelny. Tato šipka nám ukazuje pouze směr, kterým můžeme otáčet kolečko. Neslouží k nastavení. Tak této šipky se nebudeme zatím všímat, ta nám slouží k nastavení aktuálního času a jdeme přímo na programování toho spínání topného tělesa. My chceme mít teplíčko od 6 hodin ráno, takže si najdeme šestku. A tady jsou takový malý zobáčky, který přesně u té šestky odklopíme. Tak, já jsem jinou. Tak, šestka a pokračujeme dál. 6:15, po čtvrt hodině až 7, 8, 9. A od 6 do 9 máme všechny tyhle ty zobáčky pěkně odklopený. Ještě zkontrolujeme. Tak. Takhle to vypadá z profilu. Je to jednoduchý. A potom chceme, aby nám to vypnulo a chceme mít teplíčko zase ve 20 hodin. Tak si odklopíme 20. Ono to jde krásně i rukou, i prstem, ale já jsem vám to chtěla ukázat takhle tím šroubováčkem. Až do 23. Tak. Takže to máme nastavený. A co přichází dál? Já budu mít za chvilinku na hodinkách 16 hodin a půjdu to zapojit. Takže si nastavím aktuální čas, kdy to budu dávat do té zásuvky a kdy budu ten časovač aktivovat. Takže teďka otočím tím správným směrem kolečko a šipka mi ukazuje na 16. hodinu. A teď to půjdu strčit do zásuvky a připojím topní těleso. A teď je potřeba ještě udělat poslední krok po zastrčení spínače do zásuvky. Tenhle ten čudlik na straně dáme takhle dolů, aby byly vidět ty hodinky a tím je všechno zapnutý. Pokud budete chtít změnit čas, kdy vám spínač má sepnout, není nic jednoduššího než ty zobáčky. Takhle zpátky zatlačit a znova si nastavit aktuální požadavek.